Lovu zdar. Dneska máme sobotu ráno 24.8. Krásný sluneční den. A já natáčím po delší době další video na můj YouTube kanál. A důvod, proč toto video natáčím, je, že konečně dneska budeme vypouštět část odchovaných koroptiček do volné přírody. Toto vypouštění probíhá za finanční podpory neziskové odborné společnosti Naše společná krajina a tímto bych chtěl poděkovat jmenovitě panu magistru Rejskovi a panu magistru Zetkovi za finanční podporu, kterou získávají na tyto projekty. Konkrétně teda založili projekt Čiříkání, kam můžete přispět i vy na dobrou věc, to znamená na vypouštění koroptviček zpátky do volné přírody, kam patří, a na výsadbu stromků a keřů pro volně žijící ptáky, koroptvičky a další zvěř. Takže dneska vypouštím ze dvou míst. Toto je první, je umístěno v oplocence. Mám tady tři chovné voliérky a v téhleté voliérce máme 15 koroptviček, které budeme pouštět. Jak jsem říkal, místo je umístěno v oplocence, takže částečně i chráněno před liškami a jinou dravou zvěří. Tadyhle můžete vidět, už je naplněný zásyp, který je nachystaný pro vypouštěné koroptvičky, které se předpokládám budou první dny pohybovat tady v té oplocence. Takže jdeme otevřít dvířka a uvidíme, jestli se jim bude chtít ven. Se vzdálíme, důležité, aby koroptvičky pomalinko vyšly ven a nevyletěly nekoordinovaně, protože pak by se mohly dostat ven z oplocenky a to volat se po okolí. Já bych chtěl, aby zůstali nějakou dobu tady chráněný, než si zvyknou na volnost. Takže chvilku počkáme, jestli koroptvičky vyjdou. Tak už jedna vykukuje ven. Je jich tam 15. Tak jedna už vychází. Za ní následuje druhá. Třetí. A teď se ve voliéře poplašili. Tak je trošku zahnali. Vidíme, jestli se odváží vyjít, jedna je tam za vrátkama. Po vypuštění zůstanou voliéry otevřeny, dále zde budu zasypávat krmení, jak do zásypu, tak do voliérky. Nechám tady hrát rádio slabě, aby mi nikdo neodcizil, ale bude tady hrát, zároveň jsem tady, to můžete vidět na té voliérce, nastříkal pachové ohradníky proti kunám, liškám a čkám. Ještě vám ukážu koroptičky tady vevnitř, jedné venku a těmhle tam se nechce. Takže já to zkusím obejít a pomalinku je vytlačit směrem ven, doufám, že neodletí. Takže pomalinku. Je zkusím. Tak už jdou. Jak jsem říkal, důležité je, aby prostě nevzlítli a nerozletěli se na všechny strany. Ale aby, tady je ta jedna zrovna, aby pomalinku odešli. Vyšly dvířky ven. Jinak podmínkou, abyste dostali na dotaci, je, že koroptičky musí být odchovány rodičovským párem. To znamená žádné odchování v líhni, ale pod slepičkou a kohoutkem.
Chodu ptičkám jsem už zasypal, abych se pak sem nemusel vracet a jenom potichonku odešel. A dneska už je tady nerušil a přijedu sem zase zítra k večeru dosypat krmení. Tak. Teď se trošičku přiblížím k ním blíž, aby... Takže teď zkusím koroptvičky trošku, už jdou ven. Důležité, aby se nerozlítly, aby pokojně vyšly ven. A už jdou. Jinak podmínkou získání dotace je, aby koroptvičky teď jsou tamhle v krytu. Nevím, jestli to je vidět. Jo, trošičku možná. U rohu té voliérky, té menší. Tak, ve voliérce už žádná nezůstala. Tady k těmto koroptičkám jsem přidal ještě pár koroptiček od téhle té voliéry. Tak, můžete slyšet, jak koroptičky čiříkají. Já postupně oplocenko opustím a přejedu na druhé místo. Vypustím zbylou část. Tak, už jsme na druhém stanovišti. Tuhle tu valiérku znáte už z předchozích videí. Taková delší, rozdělána dvě půlky. Tady z této půlky budeme vypouštět, tam je 10 koroptviček. Pak tam mám další 3 voliéry, tuhle, tamhle ty dvě. Z této budeme vypouštět 12 koroptviček. Jak můžete vidět, už mám tady i připravený zásyp. Ten je tady. Vzadu máme, to vám ještě dneska ukážu, myslecká polička. Jedno je tady, druhé tady dole. Tady nahoře na pole je řípa. Tady byla pšenice a tam kus dál zase řípa. Jako první vypustím koroptičky tady z této voliéry a následně tady z této zadní části. Takže jdeme na to. Tak, otvírám dvířka. Že budou držet. Tak, koroptičky jsou tamhle. A zase pomtichounku a pomale jdeme ven. Uvidíme, jestli koroptičky vyjdou, nebo jim budeme se pomoct. Jedna vykukuje. A už vychází. Takže zatím je venku pouze ta jedna. Tak zkusím trošku jim pomoct. Já zkusím teda udělat to stejné, co v té oplacence. Půjdu tady. Ta voliéra je třeba širší. Než ta v té oplocence, tak nevím, jestli přes ní uvidíme. Musím to vzít přes to pletivo. Jo, už je vidět, jak pomalinko vychází ven. A tady. Důležité, že tady je hromada krytu, že se koroptičky mají kam schovat. Ještě. Trošku pomoci. Tak, teď je vidět, že už další vychází.
bohužel to musím dát takhle přes pletivo, protože jak je ta voda širší, tak bychom přes ní neviděli. Tím to se nějak nechce ven. Tím se líbí voliéře. Ale už jde další. Tak doufám, že strhnají ten zbytek. Zkusím to vzít takhle zhora, jestli to bude vidět. Jo. Tak teď jsme je snad dostali už všechny. Jo, to byla poslední. Takže zase ještě zkusím zabrat tady z toho vrchu a propustit těch 10 v té druhé voliérce. Tak už odchází. No a poslední voliérka. Tady je 10 kusů. Tak zkusím se vzdálit. Tak vidím, že jedna vyšla. A to zkusím, jestli to půjde otevřít. A ty další, tak tam nebudu moc chodit. Takže zatím jenom ta jedna. Podíváme se, kde je ten zbytek. Jo, tady je další. Tak. To bych zase asi je měl trošičku pozbudit. Teď už jdou. Tak tamhle ještě je, tak já to obejdu, ale ty už možná neuvidíte. Jak vyběhnou, ale tam je slyším pěkně, jak se pohybujou. Takže já to jdu obejít. Tak ještě zbývají poslední dvě. Těm se teda nechce. Tak vyběhla ještě ta jedna. Tak já jdu zase z druhé strany. Tak a poslední je taky venku. Takže to bylo dneska z vypouštění všechno. Děkuji vám za pozornost. Jo, vlastně jsem mám slíbit, že vám ukážu myslecký políčko, jak já k němu dojdu. Tady vidíme jednu korotvičku. Tady. Takže tady vidíme první myslecké políčko. Jak můžete vidět, jsou tady slunečnice, kukuřice. Tady máte už dozrávající proso. Pak tady byla svazenka, pohanka. Ty kukuřice teda vyrostly pěkně, má přes 2 metry. Tady zase vidíte krásně proso. A tady už můžete vidět, že slouží svým účelu. Ptáčci na to opravdu lítají. Tak, teď se jdem podívat na to druhý. To složení tam je stejný. Tady máme druhé myslivecké políčko, to je o něco menší než to spodní. Tak je vidět, některé slunečnice ještě kvetou a některé jsou odkvetlé a takhle pěkně ptáčci vyzobávají. Proso tady máme také,
Tohle už je kompletně vypadaný nebo vyzobaný. Kukuřice tady také. Tak a tamhle vlastně vzadu jsou ty moje chovné voliérky, které posouvám. Takže ještě tak 14 dní a půjdu posunout tadyhle na tu plochu, kde je ta nižší tráva. Tak a to by bylo dneska už všechno opravdu. A na závěr bych chtěl ještě poděkovat znovu projektu Čiříkání a poprosit vás, navštivte jejich webové stránky a pokud můžete, tak přispějte všem chovatelům, kteří chovají koroptvičky pod rodičovskými párky a pak je vypouští zpátky do přírody. Můžete podpořit jak chovatele a vypouštění koroptviček, tak obnovu biotopu pro koroptev polní. Děkuji za pozornost a příště zase. Lovu zdar.